toho jsme nadšený. Musím říct, že jsme podali fantastický výkon. Kluci do puntíku vlastně splnili to, co jsme si před zápasem přece vzali. Ukázali, že mají obrovský srdíčko a charakter a k tomu nasazení obrovskému, který v tom zápase bylo, přidali i fotbalovost, z čehož mám obrovskou radost, protože jsme se Borussii Dortmund vyrovnali fotbalově. Myslím si, že jsme byli mnohem nebezpečnějším týmem, vypracovali jsme si hodně gólových situací a jediná taková malinkatá kaňka na tom výkonu je to, že jsme neproměnili těch šancí víc, protože ten zápas měl jinak skvělou úroveň a kluci ještě jednou opaku podali heroický výkon. Musím říct, že jo, že nás to překvapilo, mě to překvapilo, nečekali jsme, věděli jsme, že nás čeká hodně kvalitní soupeř, který vlastně v prvním kole doma porazil Barcelonu a po skvělém výkonu, tam to nemuselo být jenom o gól 2-1, ale to mohlo skončit třeba 6-7-1 pro Dortmund, takže jsme věděli, že nás čeká soupeř, který je velmi dobrý dopředu, má hodně rychlý přechod do útoku a samozřejmě jsme čekali, že těch šancí dneska tolik nebude, nebo já jsem to čekal i s trenérama. Ten zápas prostě přines díky naší aktivitě v obrané fázi hlavně. My jsme soupeře hodně napadali, presovali, tak jsme ho donutili k chybám a vytvářeli jsme si šance. Ale i samozřejmě z těch postupných útoků a z krásných akcí prostě těch gólovek bylo fakt hodně. A jenom škoda, říkám, že jsme ještě nějaký gól nepřidali, protože za ten výkon jsme si to určitě zasloužili. Musím říct, že to je velký rozdíl v tom, že v té české fotbalové lize prakticky v každém tom utkání hrajeme do plnejch. Musíme se prokousávat hlubokýma obranama a prostě je důležité, aby jsme byli dobrý v tom postupním útoku, v nějaký trpělivý hře. A když přijede takovýhle soupeř, tak samozřejmě sem přijede hrát fotbal. Je to trošku otevřenější hra z jeho strany a my máme prostor na to, aby jsme šli do nějakého rychlého protiútoku a dostali se za obranu po nějakém zisku. Myslím si, že se to dneska hodně naplnilo a že kluci tohleto využívali. Adam Toula odehrál na hrotu skvělý utkání a v tom bych viděl jakoby největší rozdíl. Samozřejmě, že ty soupeři jsou fotbalově vyspělí, takže i ta jejich úroveň technicko-taktická je mnohem vyšší než těch soupeřů v české fotbalové lize, ale co se týká třeba nasazení a soubojovosti, tak tam bych řekl, že se to dá srovnat a myslím si, že tato zkušenost z té fotbalové české fotbalové ligy těm klukům, který hrajou v tom dnešním zápase, určitě pomohla. Myslím, že jste to viděli. Samozřejmě, že to pro něj nebyl úplně jednoduchý krok. Ale potřebujeme, aby jsme měli obránce, kteří jsou konstruktivní, kteří dokážou hrát fotbal a Martin Douděra tohle to splňuje. Odehrál fantastický zápas. Už s Příbramí tady v sobotním zápase České fotbalové ligy, kde byl vlastně poprvé v životě, to můžu říct, na tomhletom postu, tak podal skvělý výkon a dneska to jenom podtrhnul, opravdu hrál skvěle a myslím si, že dneska ty krajní obránci jsou hodně ofenzivní, hodně se dostávají k balónům a i Martin vidí, že na tomhletom postu samozřejmě, když ho bude hrát a bude mít chuť na to, tak má šanci prostě se dostat do velkého fotbalu. Viděli jsme samozřejmě ten zápas Dortmundu s Barcelonou, takže víme, co nás čeká, no. Ale teď je čas si užít tuhle tu výhru, protože to je neskutečného něco a na ten zápas s Barcelonou budeme mít dostatek času se připravit.